remember you repeat. Okay? Male kotě. Male kotě. Miau, miau. Miau, miau. Spalo v botě. Spalo v botě. Miau, miau. Miau, miau. Nehas sotě. Nehas sotě. Miau, miau. Miau, miau. Nepa, nepali. Nepa, nepali. My jsme kotě. My jsme kotě. Miau, miau. Spáky v botě. Spáky v botě. Miau, miau. Po robotě. Po robotě. Miau, miau. Necha, nechali. Necha, nechali. To, co kotě poví. To, co kotě poví. Ti jedním pohledem. To mi ani slovy. To mi ani slovy. Povědět, nevědět, nesvedem. Sorry. Povědět, nesvedem. Povědět, nesvedem. Věz, že kotě. Věz, že kotě. Mňau, mňau. Co spí v botě. Co spí v botě. Mňau, mňau. To tě v botě. Mňau, mňau. Potě potěší. Potě potěší. Hoši a děvčata. Pěstujte koťata. Pěstujte koťata. Země je kulatá. Země je kulatá. A místa je tu dost. A místa je tu dost. Kotě je solidní. Kotě je solidní. Nervy vám uklidní. Nebuďte nevlídní. Nebuďte nevlídní. A hned vás přejde zlost. A hned vás přejde zlost.